Miloš Král! Klidně pokračujte, bylo to příjemný. A ono se to teď nezlepší. A já jsem... Hezký večer, já bych chtěl využít tyhle příležitosti, že mám možnost promluvit do televize prakticky k celému národu. To jenom chci prozradit. Oni vždycky říkají, uvidí to celý národ. Není to pravda, uvidí to jenom ty, co si to pustějí. Ale i tak bych to rád řekl. Já jsem asi jedinej v téhle republice, kdo vyloženě volá po rozšíření kvót na ty migranty. Jako 1200, to je opravdu teda k smíchu. To já si myslím, že bych to posunul 10 tisíc, 100 tisíc, 200, 300, tak 2 miliony na začátek, na ten první rok, jo, na rozjezd. Ale pak si myslím, že bychom měli pokračovat dál a skončit někde na 10 milionech, což si myslím, že pro naši republiku je tak akorát. Protože když se na tím zamyslíte, já mám pocit, že my taky patříme do Evropské unie a tak bychom se na všech těch věcech měli podílet a taky bychom měli čerpat ty výhody, že jo. To, protože jak tomu my přijdeme, že ve Švédsku budou, že jo, ve Finsku budou, v Německu je, jo, jo. Ve Francii, ve Španělsku, všude budou a u nás 1200. Já si myslím, že my prostě patříme do Evropské unie a podle mě každý slušný občan Evropské unie by měl mít svýho černocha. Protože... No ne, vy se smějete, víte, jak já mám třeba velkou zahradu té práce. Nemyslete si, ale že prostě bych se nějak staral špatně, já tam takový zahradní domek. Jo, zahradní domek, teď tam teda mám sekačku, vertikutátor a pytel cementu, ale kdybychom to šoupli takhle ke straně, on tam může normálně s celou rodinou vegetovat. Ale má to hrozný problém, jako to nese sebou, prostě fakt neuvěřitelný. Já nevím, kdy jste naposledy byli v otrokářských potřebách, ale koupit prostě kvalitní okov, jo, nebo kouli k noze, nebo cejchovadlo, to je opravdu veliký problém. Když se smějete, máte s tím nějakou zkušenost, jo? Ty cejchovadla třeba, jo? Se u toho zastavím. To je samý čínský šmejd. To položíte do ohně, že jo? Ono se vám to rozpálí, ale rozpálí se to celý. A kolikrát se popálí prostě otrokář víc, než ta cejchovaná osoba. Jo? Takže koupovat kvalitní věci nebo bič. Jo? Dobrý, kvalitní bič třeba. Teď nemyslím ten, který se vám teď vybavil, s kterým doma laškujete po večerech, jo? Ale prostě kvalitní bejčák, který jednou ranou vytrhne játra třeba. Jo? Ale takhle, rozumějme si, jsme humanisti, to nemáte proto, abyste trhali játra. To máte jenom proto, abyste ho stočili, takhle pověsili na zeď a oni ví, že ho kdykoliv můžete sundat. To s tímhle oni umějí chodit. Jo? Ale ty problémy jsou prostě otevřený. Já nevím, třeba, hledajte, já mám bratránce Zbyňka, on s náma, když jezdíme komice, se dělá nám řidiče a taky předskokana. A my jsme jednou takhle jeli a on viděl takhle, kus dál, stál takový, postával hlouček běženců. Jo. Úplně nevím, proč se říká běženci. Tam postávali a upřímně, já jsem v životě nevěděl, že by někdo z nich udělal rychlejší pohyb. Tak tam prostě takhle postávali ty běženci a my přijíždíme tím autem a Zbyněk říká, hele, už jsou tady. Tak jsme se na ně všichni podívali, zasmáli jsme se a od té doby v tom autě panuje taková až soutěž o to, kdo zase uvidí příští běžence, aby je zahlásil dřív než ten Zbyněk. Jenže Zbyněk je řidič, sedí o půl metru před náma, vidí všechny běžence o půl metru dřív než my. Takže má hroznou výhodu. Ale jednou jsme takhle jeli a Zbyněk nějak prostě se věnoval zbytečně řízení nebo co a já v dálce viděl postávat takový ten hlouček běženců, tak zakřičím, hele, už jsou tady. Tak všichni jako uznali, pokyvovali, že jsem byl první a ne ten Zbyněk a když jsme dojeli blíž, Zbyněk se na ně podíval takhle a říkal, dé, ty jsou Daši. A to je přesně ono. Ty jsou naši, s nimi my umíme žít, umíme s nimi pracovat, oni respektují nás, my respektujeme je. Každý, kdo chodí do práce, zhruba tuší, jaký jsou jeho sociální povinnosti. Jo? Oni zase recipročně naprosto přesně ví, o co všechno si můžou požádat. A to si myslím, že tomuhle se ještě budou muset ty nově příchozí rychle přiučit. Děkuju.